Makina bude rozmnožovat. Věřte mi. Čus se Švrýka, dneska Švrýku z dalšího Minecraftu zase smaky. Čusík. A máme tady dneska další one block, sky block zase. Máme tady rovnou novou zónu, novou, ne že lokaci, nový biom se nám tady hodil. Red Desert. My jsme to teda chtěli dát hned instantně na video, jako abyste se tady viděli, že se nám tady spustilo. Bohužel jsme tady měli problémy s připojováním, takže to nešlo. Ale já jsem reálně fakt zvědavý, co jako tím pádem budeme dostávat. Co bychom mohli dostávat? Co se nachází v poušti? Písek. No, a nic jiného. Nebo takhle, červený písek, který budeš mít hlavně dneska převážně. Jo. Ale logicky, jako... Já nevím, co tam ještě. Zvířata žádný přece tam nejsou. Co tam jako, nevím fakt, jako barevný co barevný máme... klej budeš dostávat. No to určitě, to jako na 100% budeme se taky dostávat, ale nebo třeba akáci, tak dostaneme, ale já jako nevím, co reálně budeme dostávat, jakože žádný zvířata podle mě tam jako nejsou nějaký special, přece nemám tady nějaký mod, třeba na ty mravence, ty tam jako nebudou, no. To by byla velká sanda, kdyby najednou. A! Lama! Tak aspoň víme, co budeme dostávat. Tak jo, v tom případě, počkej, hele, my tady vlastně máme z minulého toho prasete, tady máme připravený tohle. Jo, to je pravda. Takže počkej, kde máme lano? Lano máme tady. Ty jsme ho sebrali. Tam ještě super. Jedno. Jedna, pojď sem. Dáme je tady hezky dovnitř. Nicméně lidi, na začátek jsme to tady jako krásně jako uvedli s lamou, což je super. A jako se na to zvědavý, jestli se nám podaří je teda nějak ochočit. Tím pádem pak sem dej nějakou hlínu. Dobře, já tam dám, mám tady jako cobble bloky, aby se když tak přesto nemohli přeskočit, takže aspoň takhle. A já udělám nějaký potom plot, neboj se. Dobře. Teď jsem slyšel nějaký divný zvuky, slyšel jsi to taky? Ne. Já teda jo, nevím, něco od těch lišek mi to teda přišlo, no nevadí. Nicméně, ale lidi, jsem na to fakt zvědavý, co dneska budeme dostávat, takže uvidíme, co to teda jakože bude, tady z tohohle. A jo, pokud se vám bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like, jo, znáte to, když tady bude 800 likeů, bude to fakt paráda a jo, bude další díl, známe se, že? Máme první emerald. My máme emerald? Jo. Já se docela divím, že emerald jsme dostali tady z tohohle. Už tam jsou dva. A jeden diamant. Liška! Klasická liška! Klasická liška! A dvě! Jo, tak to nevidím. Ale máš obě dvě lana. Jo, mám. Počkej, tak jo, nějaké chytíme, ale tak... musíme je někam teda dát. Já bych je jako nedával tady těm bílejím, ne? Ne, můžu být spolu. Jo, ale tak jako ty je chceš míchat? No, proč ne? Nepřijde ti to divný? Ne, ale oni tyhle ty zdrhnou. No právě. To je na prd. Nějak to musíme vymyslet. Já bych udělal třeba právě takhle jako plot a k tomu bychom dali půl blok, abychom tam mohli vylézt, ale oni vlastně nebudou moc vylézt, chápem se. Ne. Neřešme to, já jdu udělat rychle plot, pojď Maki, uděláme plot. Dobře. Tam jo, není dřevo. Koukám, že od každého dřeva tady máme plot, to je celkem zajímavý, kdo sakra dělal. No, typu, že ty, protože ne, ty to dáváš všude jinde, ne, než to má být. Ne, já to určitě nebyl. Ale 100% byl. Ne, žádný takový. Nebude to tady svádět na mě. Jo, budeme to svádět na tebe. Ne, mám podělanou branku zase. Ne, tak mám to, víš co, já ty lišky, teda tyhle ty oranžový, sice nechápu, že se teda spawnul jakoby na poušti. No. Tak je dám za tyhle ty lišky. Aby byly teda oddělený, jo? Dobře. Ještě hlínu potřebuju. Jo, já bych chtěl... Ulam no. Máme creepera. Ou. Takže... To není moc dobrý. No, to není. My jsme tam zapomněli trošičku osvětlit. My? No. Ty jsi stavař. My? Ne. My jsme stavaři. My stavaři, to je prostě jednoduše. Žádný, že jenom já. Jo, hlavně ty. Ne. Jo. V tom případě já teda nevím, jak se to zbavíme, protože já se bojím toho, že ty lamy jako chcípnou. Tak zatím nech. Třeba když půjdem daleko, tak se despawne. No, zatím to neřeš. Dobře, necháme. Počkej, díky, já mám luk, co dělám? Tak buď fakt daleko. Jo, luk a šípy. Jeden, dva a pojď sem ke mně. Tak, tři, no parádička. Dobrý, je mrtvej. Dobrý. Ještě, že ten luk a šípy máme, díky bohu za to. A jinak rovnou tam teda hodím. No, počkej. Jo, máme čtyři torčky, dobrý, nemusím je dělat. Takže jo, rovnou je tam hodím. A lamy budou v bezpečí, teda aspoň já v to doufám. Tak jak ti to jde, Maki, to dobrý. Stavení? Mám ještě další šest, jestli chceš. Dobrý. Jo? Tak mám, jsem teda nějak... Ne, potřebuju nejdřív slaby. Dobře. Počkej, fakt se můžou vyskočit, jo? Jo. Já vždycky úplně na to zapomínám. Mně přijde úplně jaký zvláštní, že se toho můžou vyskočit. No prostě vysoko skáčou, no. Jsou hrozně moc vysoko skákaví. Když tak přinesme sem torčku. Jo, mám dvě. Stačí takhle?
Jo. Drž shift. Pravda, to mi nedošlo. Tak jo, máš to postavený, koukám, jo. Tak jak jdem odnes sem? No, tak mi taky dej Lelano. Tady máš jednou. A počkej, my musíme teda každý nejdřív jednou chytit, ne? Jo. To bude trošku jaký problém. Mám jednu, tak ty musíš tu druhou. No super, počkej. Chytí? Mám jí. Dobrý, tak teďko můžeš zničit nějaký ten, ano, no fence, tak a pojďte holky. Maki? Jo, dobrý, já jsem se lekl toho, že ona ti jaksi zmizela. Tak, a dneska půjdem sem, oranžový lišky. Já doufám, že tím pádem možná ty berísky bychom mohli mít, ne? Pravda. Tak a jo, přesně to jsem teďko chtěl udělat. No, máme hotový. Tak jo, a oni od nás neutíkají. Protože shiftuješ. Jo. Pojď sem ke mně. Vlastně, pravda. Dobrý. Jak odsud utéct? Docela fajn metoda. To je vlastně, můžeme tady dát potom něco, aby jsme mohli tam procházet. No, když tak nějakou tu branku, ale zatím to asi řešit nebudem. Jinak, tohle či tady teda zadělám. Mm-hmm. A vlastně... Jdu kopat dál. Můžeš kopat dál, takže paráda. Jinak zatím žádný teda novinky tady mám teďko nemáme na našem ostrově. A... Už mám tu akáci. O, paráda, tak to je skvělý. Takže jsem jako osobně zvědavý, co se jako nám tady ukáže dneska. Já doufám, že to nebudou nějaký monstra nebo něco takovýhleho, protože jestli jo, tak to je pěkně špatný. Co máš? Další liška. Jej! Počkej, tak to budeme mít tím pádem za chvilku nějakou tu zoo, tady je kompletně hotovou. Ale jenom jedna. Jenom jedna, jo. Tak počkej, tak já ji vezmu. Já ji mám už. Dobře, tak ji tam odveď. Mezi tím já tady zase seberu ty věci. Děkuji. A zakopu to tady zase celý a možná budu chvilku kopat já, protože prostě proč ne. Já jsem hodně dlouho nekopal, takže aspoň já si to taky na chvilku vyzkouším. A teď jdem ty monstra, už to vidím, co jí to podělám. Maki? Monstra? Ne, villager. Hustý, budu dělat baráček. Makina bude rozmnožovat. Věřte mi, Makina se v tom strašně vyžívá. Jo. Já nechápu proč, ale strašně se Makina vyžívá v tom rozmnožování villagerů. Takže to vidím asi jednoduše, uděláme mu místo, tam mu uděláme barák s dveřmama, že jo? A to uděláme, ještě kolem toho dáme plot, ne? Jo. Aby právě nemohl zdrhnout. Jo. A kde to chceš udělat? Tam. Za farmou, jo? Jo. Dobře, jo, tak já jdu dát zpátky diamant, protože prostě proč ho mám u sebe. Já mám taky věci u sebe nějaký. A vlastně můžeme mu to udělat třeba z toho sandstoneu, nebo z čehokoliv, já mám docela dost věcí, anebo z koblů. Ježišmara, Vendo, víš to, že ty vůbec fakt neumíš třídit čestky? Ne. To je jako ale hrozný. Já vím. To je jako fakt hrozný, tak pláči. Maki, jak chceš, aby měl ten barák velký? No, aby se v tom cítil dobře. Tak jako tak velký barák neumím dělat. Tak prostě, kolik si myslíš? Prostě něco postav. Dobře, o velikosti tý farmy to už dělám. Beru. Aby se prostě neřeklo, takhle to tady hezky vyplním za chvilku a budeme mít vlastně místo, kde teda můžeme dělat nějaký ten baráček hezky. No, i když, možná ještě trošku, no ne. Zatím stačí, když tak ten barák můžeme rozšiřovat, když jich tady bude dost. Těch lidí. A možná potom každému teda můžeme dát nějakou tu profesi, že jo? No. Takže by se mohli třeba starat o farmu? I to se dá. By bylo celkem srandovní, aby pracovali za nás. Chci říct za tebe. No. Aspoň konečně něco. Tak jo, prosím tě, místo, kde teda můžou být, už teda mám hotový. Jestli chceš, já ti teda pomůžu tady s tím plotem trošku, potřebuješ ještě asi 5 bloků. No. Takže to tam nějak můžeš dát, to už nemám. A jak po jejímu chceš udělat baráček? Chvíli, nech mě pracovat. A ne, tak to musíme pracovat na tom oba. Yeah. To není jenom o tom, že jako jenom ty. Dobře. Z čeho chceš udělat? Nevím ještě. Může být nějaký normální jenom. No teď jo. Počkej, uděláme mu tam i zahrádku. Ježišmarja, Makina nad tím hrozně moc přemýšlí, abych mu prostě udělal 3v3 barák a čo? 3v3? Aby sem tam vešla postel a měl tam dveře a čus. To by mi stačilo prostě. Je to moc velký. Nikde sám zatím. Já tam nechci zatím. Mít jednu postel. On je zatím sám, prosím tě. Ale to mě nezajímá, že je tam sám. To právě pak už sám nebude, když tam... Určitě za chvíli dostanem dalšího. Dobře, no. Jinak já jsem si ho chtěl teďko vzít na lano, nejde to. Ježišmarja. Udělej mi radši sklo. Jo, jdu ti udělat hezky sklo, jdu ti to vypálit. Vlastně já můžu vypalovat i ten, jo, my máme normální sand, tak to nevadí. Jsem chtěl vypálit i ten oranžovej. Kolik chceš skla? No, hodně. 27? Já nevím, prostě udělej sklo. Dobře, a chceš glass pane? No jasný, jak chceš ušetřit, ne, budeš tam dávat celý bloky. No? Ježiš. Tak jako radši se zeptám, jako někdo staví z těch bloků, viď, takže jako těžko říct.
Tak jo, já myslím, že mám asi dostatek skla. 48 glass paneu by mělo stačit. A jo, Maki už to má tady postavený, plus minus, ne? Jo, asi já nevím. Hele, glass pane, jo. Nebo dávej jenom dolů, jo, nahoru ne, prosím. Dobře, já jsem si teď musel vypnout autojump, protože mi to úplně štve. Tak, takhle, jo, to by podle mě mělo stačit. Tak, jak ho tam vlastně dotáhnem? Na lodičce. Jo, takže já si jdu připravit loď. To bude hodně zajímavý. Já a villager pojedeme na lodi. Tuhle tu stranu zadní nebudu to, nebudu dodělávat. Nemusíš ani. Hele, tak já si sednu do lodi a zkusím ho tam. A to světlo. Jo, mám torčky, pardon. Hele, tady. Vem si je tam. A já ho tam teda zkusím dohnat, jo. Jo. To bude hodně zajímavý. Já tady zkusím projet pod tímhletím. Narvu ho dovnitř a pojedem. To potřebuješ prostě, aby se cítil dobře. Dobře, já nevím, já bych ho prostě tam nechala, čau. Hele, dobrý, už jsem jaký teda by vevnitř. To bylo tobě? No, tak já bych si něco řekl. No, tak vidíš. Hele, on nechce do lodi. Ha, počkej, Maki. No. Náš villager se jmenuje Fernando. Oh. A fakt, koukej. To je hrozný jméno. Koukej, jmenuje se Fernando. Já ti věřím. A já nechápu, proč, já mu žádný name tag nedával. No, vidíš. Počkej, Fernando, můžeš mi... Ha, on nechce se mu zatím momentálně kecat. Tak nevím, jestli potom musíme dát nějakou teda tu asi profesi, aby teda jako s náma chtěl něco vyměňovat. Nebo nevím. Je to taky trošku divný, ale Fernando prostě s náma mluvit nebude, no. Takže Maki, zavři to za mnou. Nebo počká, vlastně mám jeden ten plot, takže úplně v pohodě. Tak. Momentálně tady úplně něco brutálně pištělo. No to je to, co jsem mluvil, o čem jsem já kecal. To jsou ty ptáci. Já si myslím, že to jsou spíš ty lišky, je to ale divný. Tak, Fernando, vítej u sebe doma. Hele, už si zavřel dveře. On se totiž bojí toho, kdyby náhodou z tebe byli zombíci, že jo? No jasný. Prostě je noc, tak se spí. Možná by bylo fajn sem dát tu... Co? Jo, postel. Vrátka. Jo, počkej, aby se neřeklo. I když ne, on je pak otevře. Tak tady má dokonce i česku, jo? Dobře, tak tohle zavřeme. Čestek máme strašně moc, jo. Je to tam. Super. Takže jo, náš Fernando už hezky spinka. Už hezky spí. A jo, Maki, zavřeš mi to tady a budu teďko chvilku taky zase dál kopat. Nebo vlastně ne, teď musíš ty, já nemám tu sekerku, tak abych neníčil blbě. No a tímhletím, co tady zavřeš? No já nemám. A ty jsi to odkopal. Jo, ale tamhle to by jsem zase nahradil jedno. Ježiš, ty jsi... No, já z toho fakt jednou vyrostu. Co máš? Oh. Nic důležitýho. Jasně, takže haskové. Taky zabijem. Pokus se to nějak tady pozabíjet. Já ti pomůžu z druhé strany. Dobrý. Super. Bylo v pohodě. Koukám, že jsme z nich dostali mrkev. Jo, tak si to dost. Vem si to. Nejde to, já tam nedošáhnu. Ne. Nevím, proč to nejde. Tam se neprotáhnu. A kde jsou ty vrátka? Jaký teď žádný nebyly? Ne z této strany, z té druhé. Je, u tebe vnitř. Z druhé strany, já mám dojem, že my jsme na té jednou spavnuli monstra, tak no, jsme to je tam... jedno, tak to tam je... Já žádný já nemám. No tak je vytvoř! Jaj, no tak to se neřeklo. Ježíš. Co to je? Taky nic hezkýho. No ty moc hezký opravdu nejsou, no. Tak jo, jdeme teda pozabíjet, ještě je škoda, že akadu sebe nemají takový ty vlajky. To by bylo celkem hezký, bysme tady mohli mít vlajku, že jo. Dobrý, máme to. Vidíš, Akatra nechci ani nic říkat, možná teda tu... Už si je vytvořil. No mám je, ale já bych to tam teda teď nedával, protože jestli si nám budu spavovat tyhle ty maky, tak jako to nemáme dávat. Jo, pravda, dobře. To jako není dobrá varianta. Tak si udělej sekirku. To bych taky mohl. Co máš místo mozku? Spiju jako kostku. Spíš kakoli kostku. Už moc ne. Co tady máš? Týpek s lamama, který nemá lamy. Obchodníka. Aha. Jo, počkej, on nám nabízí za emerald barviva, no tak to je teda pěkně. Počkej, ona se jmenuje Nancy. No, vidíš. Můžeme jí tady to tu dát taky k němu, nebo ne? Ne, to je jenom traitor. Teda traitor, no prostě ten, co... Zabijem ho? Jo, nevím, ale kde je tady. On je neviditelný. Hledej partikly, on je tady. V podstatě... Tady. Jo, tak si jen dohraj. Jo, ten, kdo si nehraje, ten nezlobí. Je mrtvej. Škoda. Tak moc dlouho ti to nevydrželo. Trader, který moc toho jako neudělal, no. Chudák. Nevytradoval. Aha. Pozor, lišky mají u sebe pavouka. Jo, to nevadí. Ale jak si tam sakra spavnou, když tam jako mají jako světlo, tak to je divný. Tak asi uprostřed nemají světlo. Já jim to pak dám ještě zase ten nějaký strom, jako to mají ty první. Jo, já jsem jim tam dal, ale už do prostředka radši světlo, kdyby náhodou. Oh, osrík!
Jo, a to mi řekni, kam jedeme. To nevím, já si chci okočit koníka, teda oslíka. Tak zvětši koně. Dobře. Já chci být oslíka. Přemýšlím, kam to teda ale fakt jako zvětšíme, no. No za to, to zvětší. A nebo minutku. Jo, takhle, opět až dozadu zase. No jasný. Ne, jsem to říkala, dej to ke koním. Dobře. Musela kůň je skoro to stejný. Takže hezky vezmeme lano, tady máš jedno. A jdeme si vzít naše krásné oslíky. A to jsem fakt strašně zvědavý. Já chci mít malinkatýho oslíka. Teda doufám, že se nám to teda podaří, protože přece jenom na to potřebujeme mít, že jo, tu golden mrkev. I když golden mrkev není zase tak těžká, jako udělat golden jabko. Viď? Já nevím. Tak myslím, že tam se na to stačí ty nugety, ne? Já nevím. Já to nikdy nevytvářela, já nikdy nerozmnožovala. To je špatný. Ne, ale když nám to napište nějaký do komentářů lidi, myslím si, že na to potřebujete fakt na tu mrkev jenom ty nugety, protože to je taková ta nejlepší varianta, podle mě, no. Jediný, co vím, že pak z oslíka a z koně, tak můžeš udělat tu emu, ne. No to něco mezi, no. Nevím, jak se to jmenuje. Mule. Mule, jo. Emu. Mulku. Pštrose asi ne, no. Hele, ty dva osly asi už můžem zabít. Ok, tak já si jdu vytvořit věci. Protože jako je toho fakt hodně, jako nepotřebuji mít tolik oslů, takže mám to zabít? Jo, můžeš. Kudáci oslíci. Zabil jsi ty. Ne, ne. Jo. Maki mi to poručila. Ne. Ale oni jsou nějaký živý furt. Oni jsou nějaký živý. Dobrý, už je po nich, máme tady hezky sekanou. Jak úplně zařvali, chudinky. No, sekaná byla. Myslíš si, že ještě něco dostaneme? Já právě vůbec nevím, já furt jako očekávám třeba, že bychom dostali druhýho villagera, abychom mohli mít rodinku, že jo? Máme kaktus. Nechceš kaktus? A to by se možná hodili, když si říkám, jako k čemu nám bude. K barvivu maximálně. Právě. Ale to je ten světlej kaktus, ne ten tmavej. Jo. Ale tak jako můžeme udělat někde místo, kde bychom měli kaktusy. Ne. Z písku máme jako hodně. A to jo. Kašlem na to, k čemu nám je kaktus, boha. Nevím. Zabít. Já chci villagera a ne osla. Ježiš, to dělá divný zvuky, jak to umře. Dělá to strašně divný zvuky, to je úplně šílený. Si úplně jako ten villager by se nám fakt hodil. Já vždycky si úplně říká, že úplně, že má, já jsem ty run. Jo, no vlastně seš. Ty taky. No co? Co? Co máme? Villagera samozřejmě. Počkej, nejde to takový ten, který jako víš co, jak dál tu ruce nahoru, takový ten kouzelník, nejde to on? Ne. Ten by vlastně možná vypadal jinak. Jo. Čestka, akácie a redstone. K čemu ti je redstone? Maria. Až budeš mít sapling, tak neřeknu, ale jo. Mám? Aha, tak toho potom můžeme někam dát. Už to máš přesce, hodněkrát. Aha. Píse, to je. Dalším. Jo. Ne, musíš mi to tady zadělávat, já to tady mám na schvál. No tak kdyby náhodou něco chtěl utéct. Jo. Hele, nikdy nevíš. Tak proto tam dám slep a ne to. Třeba villager by chtěl utíct, viď? Ano, a. Mám. Tak jsem ti hodil, ho to hodil do toho. Jo. Další lama, vážně? Máme už lamy. Proč to máme tolik, tyjo, tepe? Hej, by byla aspoň jiná barva. No asi. Máme všechno ve stejné variaci, to je hrozný. Hrůza a děs tohleto. Hele, počkej, otevři mi to, ať si můžu aspoň sebrat věci. Jo, díky. Ha! Už máš plno? Jo. Ne, ne! Tak to jsme měli hrozně. Zabíjej to, zabíjej to. Počkej, my možná by mohli spadnout dolů. Ne. Jo, jeden spad. Aspoň, že tak. Jeden je mrtvej. Kurňa, jsem mrtvej taky. Druhý je mrtvej, dostala jsem meč. Super. Já tady rychle sbírám věci, co tady teďko můžu teďko pozbírat rychle. Všichni jsou mrtví. Jo? Jo. Vy jste udělal tak rychle. Jsem snad Bčko. Jo. Cože? Jo. To je jako musím říct, že dneska mám sejít tady monstra, tyjo. Až jako je to docela jako špatný, docela. Jo. Turtle egg. Daří vajíčko. Čemu nám je vajíčko? Dáme to vajíčko. Ježišmarja, nerozmnožily se nám tady ty oceloti? No jich tam nějak víc, no. Počkej, ta želva už taky vyrostla. Ne. No jo. Vajíčko tam není, ale měli jsme tři. Neměli jsme tři. Měli jsme tři. Ne, hele, tak já dám si vajíčko, jo. A teď jim ten ocelot chramst. Bej tebou tak okolo dám ty, no. Co? Plot, aby na ní nešlapali. My jsme možná mohli, že? Když ono se to možná počítá jenom na to na hráče, ne? No, nevím. Já právě taky ne. I když tak či tak máme želv hromadu, tak nepotřebujeme další. Ale nic, já bych to možná asi viděl na to, že dneska to i zároveň ukončíme. Bohužel teda já jsem si myslel, že konečně villager. Je a on se jmenuje Ian. Počkej, my máme dva kluky. No co? Máš tu lodičku? Jo, mám loď. Mám loď. Vypouštím. Máme lidi dva kluky. Sorry, to bude divný.
Musím dělat druhou tu, druhou postel. Jo, takže takhle. A běž k tomu, dělej, nasedni. Hm. Ta loď k němu nechce, chápeš to? No. Je nenasední do lodě. Jo. Myslím, já jsem si myslel, že to tam zapaluješ. Já jsem hlavně do ní flákla. Já vím, proč on tam nechce, protože oni tam jsou nahoře ty půl bloky. No vidíš. Oni mu tam vaděj, podle mě by jinak už nastoupil do lodičky. No hele, už tam je, tak jedem. Paráda. Maky, jinak jakže se teda dělají děti? No, potřebuješ ten... Chleba? Chleba. A uděláš ho? Tak zatím ne, tam toho potřebuješ strašně hodně, takže tvým úkolem spíš bude starat se o farmu. Dík, máme vítu hromadu. Tak nevíš, jestli se ti to povede hned na poprvý. No takhle myslíš, jak je pravda. Jak tam oba dva ležej. Krása. Paráda, tak jo, máme to hotový. A myslím si, že tady dneska to teda můžeme ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jste like. A příště teda se pokusíme rozmnožovat tady naše krásné villagery a mít pomaličku, plehoučku, nějakou tu vesničku. No chápem se. Tak jo, mějte se, zatím. Čus. Čus.